Já jdu radši pryč, ty vole. Natáčíš? Jo. Já! Ty vole! To hodím zase na ty. Na ty jablíčka. Katko! Zatím, Katko! Dobrý! Žili kolem toho, pane! Míša, to je můj člověk. Míšo, ty vole, ještě za jeden prostůl. Ještě za jeden prostůl. No, do toho bodu. Ne, já bych šel tam odsaď pryč, jako. Počkej, oni už tam to... Jako kdyby to padalo, tak mi řekni. Měli bych si pospíšit na jen hodinu. Já nevím, jestli tam bude nějaký zvuk, ale když tak tam bude jenom video. Pomalu. Hlavně pomalu. Už asi tak 4 hodiny. Hele, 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 hele. Jenom doufám, že se nezhoupne sem. Kde měl. Počkej, ještě není. To má. Já bych kousek ještě, Míro, kousek ještě. Milimetr. Ona nemůže ujet, to vezmete, ona sakra mačká zbytne. Tam je železo. Zase nezoupne, tam je železo. A tím když zatím musíte to vyšroubovat ten... A ať to napne, ne? Kdo pak mi podržel pivečko? Já mám tamhle. Kde? Petra to vypítí. Počkej, akorát začíná pěkně. Jsem zales akorát. Počkej, já si taky sebe říct, že si tady postavil. Garáži. Kdyby náhodou do něj napošlo.